No jasně. Ty jsi ošukal Sharon? Ale jen třikrát. Sudo. Takže jsi to s ní dělal, Kevin? Jo, napral jsem ho do ní. Takže teď už na Ibicu jet nechci. Co? Když už si to dělal s holkou, tak už nemusíme jen pro zaručený show na Ibicu. No to neva, kámo. Třeba si vrznu tady, ne? Ne, na Ibicu pojedeme stejně. Můžu si tam zaprcat ještě víc? Díky, Keve, seš kámoš. Ale potřebujeme prachy, Keve. Kde seženeme tolik peněz? Používej mozek, vole. Jsme DJové. Vyjáme si prachy na ulici. Jsou tam tutoví lidi. Ahoj, kotě, jak se vede? Prej si říkal, že jsi mě včera ošukal. Ne. To jsi teda říkal, Stacy tě totiž slyšela. Ne, to jsem neříkal. Tobě je nedám ani za milion let, ty demente blbej. Řekneš to ještě jednou a zmasím tě, ty panici. Říkal, že jsi ošukal třikrát. Sklapni, Perry. Já odsud padám. Je to tady samej zoufalec.